prej, jako Jim Morrison, on se jako nechoval slušně. A říkám, a to mi úplně uprdne, jak se choval. Mě zajímá jeho hudba, ty vole. Mě nezajímá, jak se choval, ty vole. Janis Joplin, ty vole. Nádherná hudba, tak fetovala. No a co mi to tenkrát ne? Jim Morrison je normální smrt. Byl mrtvý. No tak ty vole, co k tomu říct, ty vole? Co k tomuhle máš říct, ty vole? No ne, z Brzinu je to smrt. Co ti budu povídat, ne z Brzinu. Amy Winehouse přednáší v kostele. Ty vole. Ty to v některých situacích odsuzuješ, ale odsuzuješ model, vole, jako je prostě jako oceán, vole, Muk, anebo Jim Morrison. To prostě vzýváš jako prostě světonázor, prostě píčovina, vole. Ale taky fetuje. Ano, ale ne tak, vole, aby prostě... Ty taky fetuješ. Počkej, pozor, aby jsme se rozuměli. Mě nevadí na Petru Mukovi. Ale sorry, jako ty... Nech mě nebojit. Ale sorry. Na Petru Mukovi, tu beru s postupem času, jako výbornou. Přesto, že v té době jsem byl metalista. No, citroni, vole, dneska jí beru. Plně energie, vole. A víme teda. Neodsuzuju Petra Muka, že fetuje. Odsuzuju v tom, že se tvářil, vole, před, vole, prostě nějakýma dětma, vole, při nějakých, vole, prostě besedách, že je druga špatná a ty mu smažil. To mi vadí. No ale, protože jsem nechtěl, aby ty děti nedopadly jako on? Ty vole, jako pro mě, vole, tam je přece základní princip, vole, ať smaží, vole, ať si to užívá v bulváru, kdykoliv všechno, ale ať o tom nekáže, ty vole, do píči, ty vole. Ale právě proto, že třeba věděl, že je na tom špatně. To jako kdyby ty zítra šel, vole, a to barvý. dětem o tom, že alkohol je špatný. No a já bych to rád udělal, protože bych nerad, aby ty děti dopadly jako já, on to byla stejně. Já bych o tom mohl sadit. A je to pravda? Já bych to těm dětem rád řekl, že alkohol to je svinstvo. Ale pak Roman a jeho děti nebudou mít co žrát, protože lidi nebudou pít. No jo, bylo fetovat, ale to pak nebudeš žrát ty, ale díleři. Tak já si dělám nějaký malý kofíček tady Kafe zase není tak ostrá droga. Vypni to, pičo. To byl dokument na konci, jo.